jsem Šivrejka a dneska jdu Šivrejko z Monster Worldu, z Minecraftu. A dneska budeme zase pokračovat dál, tam přesně kde jsme skončili minule, tady jsme přesně skončili. A v podstatě dneska budeme pokračovat zase v dalších levelech. Minule jsme dodělali tady tyhle ty levely, ten Temple a Factory. A dneska se podíváme na Nether a The End. Tyhle ty dva levely podle mě budou hodně těžký. Protože tam budou úplně totálně zase jiný monstra a viděl jsem tě, jako co by tam asi plus minus mělo být jakoby na obrázku, jako co jsou jako ve finále všichni monstra, tak jsem viděl jenom nějaký další ostatní monstra, co jsme ještě neměli a vypadaly pěkně hnusně, takže jsem na to hodně zvědavej, určitě tady budeme mít zase creepy hudbu a ty krásu, jsem na to strašně moc zvědavý, jak to dopadne. Nicméně, máme tady samozřejmě zase takovejhlech tolik smaragdů. Nevím, jestli jsme minule si nakonec jsme si kupovali, že jo, tuhletu zbroj, ale ještě jsme si nekupovali jako žádný další věci, takže já jsem kouknu, kolik by to asi stálo. Jasně, tohle je ta combat boots, to je ono, spec ops jsme vlastně chtěli. To je za 30, 48, 42 a 24, takže to vidím tak, že bychom si asi teďko nabrali zase další gemy. A nebo počkejte, já to možná zkusím teďko nakoupit, uvidíme jak to dopadne ty kráso. Spec ops, hodíme tam takhle tohleto, dobře, 30, tohleto a... Máme ještě 25, dobrý, ještě si můžeme koupit botičky, takže v podstatě v dalším, na to takhle, na tuhletu my si necháme ještě tohleto, co máme na sobě a na posledním my si do toho endu si dáme ten armor, na to jsem hodně zvědavej. Takže lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude samozřejmě 800 likeů pro tohoto video, jako vždycky bude to vážně parádní, je to teda tohoto asi teda finální díl z týhletý mapy. Je to teda celkem škoda, protože ta mapa se mi strašně líbí, byla fakt parádní. A to jo, uvidíme no. Uvidíme, určitě zase příště něco najdu, něco parádního, protože jo, v podstatě já už mám těžko jakoby něco vyhlídnutýho, takže se máte na co těšit. Jdeme se to overnout, jdeme do dalšího levelu, jdeme teda konkrétně do Netheru, takže The Nether. Jdeme do Netheru, lidi. I suppose we need ghast tears to give our cure the regenerative effects that it needs to start the healing process, though. You'll need to find them and take out the crystal before the creepy wither creatures see you. Okay. Prej, teda máme získat 5 ghast tearů. Takže 5 ghastích slz, dobře. A prej, tady budou nějaký creepy vidrové. Shit, ty ghasty já už je vidím. Takže meč. A jdeme po nich. OK, už je tady rovnou tady. OK, jakože, není to zase tak jako špatný. Čekal jsem jako něco horšího, ale získal jsem teda z něho vidr, což mi teda moc jako... Což jako nejmoc dobrý, že jo? Přece jenom. Smaragd, další, paráda. Mám tady další smaragdy a... Mám první ghast tier, paráda. On je tady, já ho slyšel celou dobu, ty kráso, pojď sem. Další je tady. Oni jdou všichni po mně, ty kráso, dobrý. Vypadni, běž pryč. Dobrý, good, tak. Smaragdy, další smaragdy, tam máme další čestku. Musím říct, že i tady ta mapa vypadá prostě naprosto luxusně. Mně se hrozně líbí ta mapa, jak je prostě vytvořená, jak to je udělaný prostě do té temné atmosféry, kde máte prostě zónu, která je prostě infikovaná. A tady máme další cápky a tam vidím nějakýho většího ty krásu zmutovaného, vidíte ho? Wow, počkej, umře tam nebo neumře? Přijde mi, že spíš, že ne, tak dobře, já ho zabiju, hej. Tamhle, ten cápek zmutovaný, vidíte ho? On má 3 hlavy do háje. Kámo, cože? On má sekeru a 3 hlavy. Čučte na něj. A on po mně nejde, je to zvláštní, čučte na něj. What, kámo, tak to si pak vyscreenu. Tak jdem po něm. A on po mně vůbec nejde? A, už jde. Tak pojď sem, kámo. Yes! Je po něm, je mrtvej, ale já jsem zase získal vidr. Hele, další slzu máme. Takže paráda. Já půjdu ještě tady tudy. Obejdeme to tady trošičku. To je ta hudba úplně temná, ne? Jak kdyby jsme byli někde v pekle. Je! Vypadni, dobrý. Fakt ty krásy, jak kdyby jsme byli někde v pekle, mi přijde. Tak, tohoto mi prosím tě seber ještě. A další slza, paráda. Tak, tady tu runu můžeme vzít. Paráda, checkpoint reach, takže máme checkpoint. OK, pojď sem. Další.
Gemy jsme získali. To jsem, paráda, tak. Co teďko, kde máme další čestky? Potřebujeme tady mám asi tohohle velkého bose. Tady máme dalšího vidra, takže pojď sem, kámo. Tak, super. Tak, další smaragdy, díky. Další česka, tamhle on u té česky, ty krásy, on to určitě hlídá, já to úplně totálně vidím. Tak, pojď sem. Šup, pojď. Nice. Good, ale počkej, ta česka je tady z druhé strany, že jo? Yes, tak, hele, další slzu, už máme 4 slzy. Super, já očekávám, že tam potom bude i nějaký boss, ty kráso. Si myslím. Tak, běžte do háje. Dobro, už další smaragdy jsme dostali. Šup. Další slzu, už máme teda 5 slz. Paráda, můžeme to odevzdat. V podstatě už nemusím tím pádem brát žádný česky, ale radši se z té vždycky kouknem. Ale počkej, odehnal jsem ho, on za mnou nejde, dobrý. Smaragdy, díky. On se asi seknul na tom soustounu, ale tak nevadí. Tak, takže pojď sem ty velikány ještě, no pojď sem. Dobroš, zabili jsme ho, co máme tady, další slzu. Checkpoint máme, paráda. Je to zvláštní, že mi to skoro vůbec nic neubírá, to já bych se přiznal, já jsem koukňučky té nastavení, mám to na dobrostí, obnížilost normální, je to zvláštní, že mám tak jako dobrý armor, je to možný ty kráso, že mám tak dobrý armor, ale tak ok, nebudem to řešit. Dobré, cajk, tak co máme tady, a další slz, už máme 7 slz, k čemu nám bude 7 slz, potřebujeme jenom 5, hej. Se kouknu, jestli tady nějaká čestka bonusová, ale spíš si myslím, že asi nebude. Tady máme ty krásy jak nějaký ten. Toto vypadá jak... Jak to říct? To si asi jaký bodom vyskrýnu, vypadá suprově. Jak ta? Nějaký chrám, tyjo. Jak kostel nějaký temnej. Tam máme dokonce právě ten krystal, tak jdeme zničit krystal, hej. Další slza. Tak, ty vypadni. Good. A sem máme dát ty ingredience, jenže já nejdřív musím zničit ten krystal, takže yes! Je to zničený. Tak, dáme sem teda ty krystaly, no ty slzy teda. A máme tady helikoptéru, která teďkom tady přistává, paráda. To byl celkem rychlej teda level, abych se přiznal. Excellent, that's the last of them. I've brewed the cure just for you. This will make you immune to the effects of the infection when we take you into its heart, in the end dimension. We've got a helicopter standing by to take you straight there. OK, tak jo, máme se momentálně teďko dostat, teda, no dostat, máme momentálně teďko jít do endu, což by měla být teda poslední lokace. Na to si teda vezmeme úplně ten nejsilnější armor, který si můžeme tady získat. A to bude teda ten Spec Ops armor. Zůstaneme jenom 4 smaragdy. Kouknu se, jestli my máme, že jo, ještě ten trident tady možnost si jako koupit, ale to stojí 45, což si nekoupím, že jo. Takže místo toho si koupíme teda další šípy ještě, jo. Tak, jsme úplně bez všech těch džemů. Takže se teďko tohoto sundáme a voila. Jsem ten nejlepší bojovník momentálně tady, takže vypadá to fakt parádně, ty kráso. Nice. Tak jo, jdeme na poslední level v tomhletom, v těté mapě, jsem na to zvědavý, co se bude potom dít, ty kráso, jdem na to, the end. A jdem na to. It is the source. How if only we hadn't opened up that portal to the end when we were searching for Mr. Montgomery's son. Well, we'll be more careful next time. Get to the source and destroy it, recruit. This will stop the infection from spreading once and for all. Jasně. Takže momentálně tady budeme mít podle mě nějakého velkého bossa, si myslím nakonec. Ale prej momentálně jsme v endu, což už teda můžete poznat všichni, že jo. Ale z endu prej pochází tahle ta infekce, což je docela zajímavý. Prej, že otevřeli tehdy ender portál, když ty má ty armory, ne? Prej otevřeli tehdy end portál a právě odsud se ta infekce právě rozšířila. What? Kámo, co to je? Co to je, kámo? Co to je za příšeru? Tak to je pěkně hnusný, kámo. Fuj, no tak to ještě bude zajímavý.
To bude ještě zajímavý, tyjo, hej, doufám, že přežijem. A uvidíme, tam ta kitty cat je ta příšera. A nemáme tím pádem prý ani tady získávat žádný jako věci, jo, takže to bude zajímavý, hele. Smaragdy, to vezmem. To se určitě bude hodit někdy, ježišma. Enderman, čus. To bude hrozně rychlej, ty kráso. Nice, zabili jsme ho. To hudba ještě creepy víc jak předtím, tyjo, to je hrozný. Šata, ten zmutovaný Enderman. Ten je úplně šílený. Běž pryč! Pěkně zmutovaný Enderman, ty kráso. Good je po něm. Tak, pokračujeme teda dál. Pokračujeme tady v naší cestě, ty kráso. OK, další. Už jdou po mně všichni. Pozor, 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 jdou po mně. Tadyhle ten zatím ne, ale... Nebo jo? On po mně hází věci různý. Bloky po mně hází. Dobro, je po něm. Koukneme se sem, co tady máme. OK, další smaragdy, berem. O, vypadni! Zabo, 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 pojď, umři! Nice, a co ty? Taky zhebni. Yes, dobroš. Tak, pokračujeme dál. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Ej, on zmizel. Kam? What? Co to je? Star from the Beyond? Zajímavé. Získali jsme asi nějakou věc speciální, takže proč ne? Tak, ty sem zase pojď. Umřeš, ti říkám. Yes, umřel. Paráda. Tak, tam máme další skrýš, takže tam určitě zase něco bude. Mě zajímalo, co dostaneme za tu stáru, hej. Tak, další smaragdy. Šup. Dobraš, tuk, máme to tam. Tak, pokračujem dál. Co dále? Tady bude podle mě boss, lidi, tady bude boss. I'm pretty sure that's the source. What? Your weapons won't be able to hurt it until the crystals at the top of the towers have been destroyed. Our cure will prevent the infection from outright killing you. However, it's still going to hurt. Kámo, co to je za příšeru? Jak má to okové prostředné a ty chobotničkový ruce. Ej, počkej, to je fantom! Ajaj, ajaj, on do mě bude točit fantom. Dobře, prej máme porazit tady tu příšeru tím, že máme prej zničit nějaký krystal tady na těch věcech. OK, krystal tady máme jeden, dobré. Prej mě do té doby může furt jako neustále mlátit, nebo mlátit, útočit na mě, jo, takže to bude zajímavý. Jdeme sem tady nahoru ještě, rychle. Jdeme tady, jdeme na další. Na další... věž, hej. To jsem nebyl vzpomenout na slovo. Pěkně špatný. Dobré, máme to. Nice. Tohle to můžeme taky zničit. Počkejte to zničit. Yes. Woo! Mě to spadnul až dolů, hej. To byl zase ten fantom. Ty fantomy já nemám rád, ty krásy, abych se přiznal. Jsou hrozně otravný. Tak, pojď sem, kámo. Musíme ho zničit. Ale no tak. Pojdou po mně furt, doháje. Počkej, další jde po mně, ne? Ne, počkej. Hele, jdeme odsuď. Skočíme dolů. Ty krása, dobře se mi regenerovali hápka. What? To jsou nějaký další, ne? To ještě Blaze, to je Blazo Creeper zase. OK. Jdeme nahoru. Pojď, vypadni. Zase další fantom po mně chtěl jít. Tak, zjiš to? Díky. Dáme to zkusím teda sestřit, aby jsme tam už nemuseli chodit. Yes. Proč to musí být tak daleko, hej? Nevadí no, tak prostě se skočíme do další pavouky tam. Lidi, co to? Jo, to je tady ten sápek, jak po nás neustále střílel. No tak to já fakt jako proti němu nejdu, nemám ho rád, fakt ne. Běž, musíš jít až nahoru. Ta věž je asi nejvyšší, podle mě, co jsem tak viděl. Nahoru jdeme, šup, dělej. Tak, máme to, nice. Nemůžu toho tam zase střelit, ježišmarja. Fantomové zase. Počkej, to zkusím se střelit. Yes! Co tamhle to? Tref se. Kámo, tref se, prosím. Ale no tak,
Tam se asi netrefím, hele. Když by šel odsuď, tak bych možná se trefil. Yes, a ještě tamhle poslední. Musím vejš. Je to tam! Můžeme do toho hitovat! Woot! Jdem! Do žitě! Okej, okay, znovu jsem se znovu zrodil. A jdeme teda konečně proti němu. Tohle je ten zdroj, který musíme zničit! Dělej, znič to, znič to, znič to, znič to, musím do toho flákat co nejvíc. Já slyším, jako kdyby to byl nějaký villager, ty kráso. Dělej, zap to, zap to, zap to, zap to, zap to, zap to, vůbec nevím, kolik to má HP, ale furt budu prostě do toho flákat, jo. Neustále tady kolem toho budeme chodit, hele, čeká tam F5, ale si něco uvidíme, nevidím, že bych něco viděl, ale nevadí. Yes! I never doubted you for a second, recruit. Well, maybe one or two. Thank you for your hard work there. Now that this accident has been dealt with, I feel I must return to my other duties. Feel free to return to previous mission areas and clean up any residual signs of the infection. As we both know, you can never be too careful. Okay, you have completed Mutant World. Feel free to replay levels on harder difficulties. Jasně, teďko momentálně můžeme jít zpátky teda domů. A můžeme, jestli chceme, si zopakovat všechny levely na lepší nebo vyšší úrovni. Což já fakt nebudu, hej. Ale paráda. Nice. Tak, jen by mě zajímalo. Co mám získat, no, co můžu získat za tohleto? Kde, u koho to můžem prodat? A právě myslím si, že asi u nikoho, ty kráso. Vůbec jako nevím, no. No, nevadí, ale co tady teda psali? Congrats, you completed all levels on normal difficulty, you have unlocked epic difficulty, good luck. Jasně. OK. No lidi, já myslím, že tohle by mohlo být snad asi všechno z tohohle videjka. Já doufám, že se vám tato mapa líbila, protože mě se tato mapa prostě hrozně líbila. Fakt to bylo parádní. Hrozně se mi to líbilo. A my se uvidíme někdy příště u nějakého dalšího, zase u nějaký další mapy, takovýhle superový. Už mám jednu v podstatě vybranou, která bude taky taková bojová, kde budou taky customizovaný animáci, budou tam si, že duchové, takovýho, bude to opravdu superový. Budeme zase bojovat. A myslím si, že se můžeme někdy do toho zase vrhnout. Takže jo. Uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování, zatím se mějte. Tak jo, čus!